Původně jsme chtěli jet na přehradu na člun, ale počasí nám to nedovolilo, tak jsme vyrazili na zámek Vranov nad Dyjí. Takže uvidíme, jestli se tam vůbec dostaneme, kolik tam bude lidí, musíme jít pěšky tam po té cestě dolů. A je tady docela dost turistů, tak snad se dostaneme na zámek. Tak, přicházíme k zámku. Prosím? Lístky, tak asi vevnitř. Přicházíme na druhé nádvoří. Tak máme stupenky a za chviličku jdeme na prohlídku, čekáme na holky, které šly na onu místnost. To je kašna. Jsme tady na krásném výhledu. Máme výhled na celý Vranov. Vidíme všem na dvůr. Tady jsou krásné lvy. Holky jdou. Tady je jediné místo, kde můžeme natáčet a fotit na zámku, jinak jsme to měli všude zakázaný. Je to sál předků. Tak máme prohlídku za sebou, na zámku se nesmělo natáčet jenom v poslední místnosti, tak jsme to museli respektovat a teďka jsme dostali nějaké vzorky na víno, tak budeme ochutnat víno. Počasí se vybralo, tak je. Tady máme vzorečky. Tak další zastávka je Bítov, vyhlídka Rumbrak. Máme ten hrad Bítov děcka. Takže půjdeme se podívat tady na rozhlednu. Výtah tam asi nebude, že? Výtah tam asi nebude. Počasí se vybralo. Tam je takový obrovský sochy. Tam se pád nahoru. Tak, dosáhli jsme cíle, teďka už je venku. Tady jsou dveře na vyhlídku. Takováhle pěkná vyhlídka, tady je výhled. Po té mostě jsme vlastně přijížděli. To je jako obrovský dalekohled. Který nefunguje, ale čapka. Na penízky. Odkry se. To je vlastně součástí toho je penzion. Bowlingem a tady mají bazén.
takový jedno z poutních míst. Tady se nebojím. Jen když se taky koukne dolů trochu. A odsaď by se dalo skočit na trampolín. To by dva zény, že jo. To bylo dobrý, že? To by bylo asi poslední skočení. A kdyby to bylo celá ta trampolína jako zen třeba, tak už se začínám víc bát. Ale nebo. Na co bys to potřeba zpět? Teď je na ten. Tak jdeme dolů. Dolů to bude snažší.